doufám. Teď to tam není vidět, ne? Připravují se na konfrontační vystoupení. Na co čekáme my? No, samozřejmě taky se připravujeme, jak zabránit tomuto a této konfrontaci. Kdy oni tu konfrontaci chtějí provést? Připravují se, že to provedou 20. nebo 21. srpna. Budou všechny svý síly mobilizovat, aby znovu se ukázali, aby nastolovali různé otázky. To je požadavek na Sovětský svaz, aby prohlásil, že to byla chyba na bratrský zemi a tak dále. Znáte? Černík s Dubčekem napsali dopis ústředním výborům komunistických stran, kde žádají, aby odvolali internacionální pomoc, aby provedli sebekritiku. No tyto strany na to nereagovaly zatím. Doufám, že ani reagovat nebudu. Poslali to samozřejmě ale italské straně, francouzské straně, jugoslávské straně i rumunské straně, která se tehdy nezúčastnila. No tedy rozvíjí zase. Prostě tento bod brání. Tento bod brání. Stanovisko k tomuto bodu brání tomu, aby oni mohli plně rozvinout svoji činnost. Totiž odpověď takovou, jakou žádají na tento bod, by jim vlastně dala morální právo dělat to, co dělají. A žádají znovu o prostě pozice v té společnosti. Stejně tak ten Dubček vedle toho chodí, nebo vlastně snaží se chodit po tom světě, taky se pod těžkou kritikou. Chtěli jít do Itálie, kde podubí. Nepustili jsme. Do Španělska teď. Nepustili. Samozřejmě, chodí velvyslanci, píšou předsedové vlád, předsedové stran, píše tady ten předseda internacionály, ten Brand, Willy Brand, a tak dále. Všichni intervenují. Složitý. Záležitosti jsou tu. A proto je tak důležitý ta podpora ze spodu. Aby my jsme mohli říct, ne, my si to přejem, podívejte, lid to žádá, taky. My s tím souhlasíme, s tím lidem, my plníme jeho vůli. A ne prostě, aby my jsme tam byli sami, jak kůl v plotě, neměli jediného slova podpory pro to, co se děje. No a oni nás mohli vlastně proti tomu lidu postavit. Tedy na ně se čekáme prostě. Máme vedoucí úlohu, kde o to jí správně vzít, používat, nestratit. To je důležité. Že tady ještě se bojíme, jestli by nás nekritizoval Gorbačov. Soudruh Gorbačov prohlásil, že věcí každýho, jak prostě si svý věci bude řešit. Uvnitř. No tedy, proč by nás měl kritizovat? Proč? Víme, co u nás je, známe specifika Československa, ty specifika jsou podstatný toho Československa, žádná země mimo nás neprošla demokratickým procesem. Za první republiky mám na mysli. V Německu byl fašismus, v Polsku byl polofašismus, v Maďarsku byl fašismus, v Rakousku byl taky fašismus. Všichni ty antifašisti utíkali do toho buržoazního Československa. Strana byla legální po celou dobu. My jsme žádnou nelegalitou mimo prostě období fašismu neprošli. Tedy my jsme zvyklí na demokratické formy. Nás je nemusí učit nikdo příliš tyto demokratické formy.
My víme, co je to buržoazní parlament. My víme, co je to... My víme, co je ta možnost využít buržoazní parlament. My víme, co je to vůbec práce v parlamentu. Ti druzí ne. Jak Maďaři? Tam byl Horty. Vládl. Fašisti tam vládli. Co tam mohlo říct, co? Když mu druhou věc. Osvobození. To osvobození, nebo lépe řečeno politický vítězství, tedy uchopení moci, bylo nám vnuceno někým? Udělal to někdo za nás? Neudělal! Pod vedením strany v čele s Gottwaldem v 48. roce parlamentní cestou jsme uchopili moc. Jsme vyhráli ve volbách a podle voleb, ano, partneři nechtěli spolupracovat, no tak jako všude jinde, vypadli ze hry. A nám se otevřela cesta k výstavbě socialismu. Byla jsme průmyslová země. I to NDR bylo málo průmyslový. Ten průmysl byl poruží, ten byl v té části západního Německa. My jsme byli relativně bezbylce průmyslová země. No a to má, tyto specifiky se samozřejmě odrážely na našem vývoji. No třeba i v tom, že se nám tak podařilo to združtevnění vesnic. No proč? My jsme tam měli ty dělníky na té vesnici. O ně jsme se mohli opřít. Měli jsme tam ty kovorolníky na té vesnici. Oni to provedli tam. Za pomoci těch dělníků z těch měst získali a přesvědčili postupně ty střední rolníky. Samozřejmě politickým přesvědčováním, administrativním tlakem. Toho jsme se netříkali. Jsme jim si vypsali dodávky, nemohli je plnit, když je nemohli plnit, mnozí šli do družstev. Potom, aby nenesli důsledky a následky, ale je to stabilní to družstevnictví. Tedy my musíme, bych řekl, podle toho formovat tu naši politiku. Nemůžeme opisovat to, co je jinde, doslova. Poučí se z toho. To dobrý vzít, toho špatného se vyvarovat. A je všude dobrý i špatný. Takovou politiku my musíme dělat. Kdyby a soudružky, prosím, povstaňte, teď písní pouštíme větru a dešky. Blbec to. Dobrý, no, tak je dobrý, no.